Předtím, než věty říkám, je slyším. Zápis věty, který v hlavě vidím, si pro sebe přečtu. Může se stát, že se u některé z těchto vědomě myšlených věd zadrhnu, protože na ní něco zní divně. Slovo nebo třeba jenom přízvuk. Dostanu se do smyčky a větu si pak přehrávám pořád dokola. Ohne neue Menschen kennenzulernen. Ich habe mit niemandem geredet. Ich bin einfach durch diese Messe gegangen. Freundschaften sind für Autisten extrem wichtig. Es fällt uns eben nur ein bisschen schwerer als anderen, welche zu schließen. Das Kennenlernen von Menschen wird mir immer ein absolutes Rätsel bleiben.